Dobrý den, jsme zpátky. Jsou tu znovu události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Týden jsme tu nebyli, protože jsme chtěli primárně vyzkoušet, jestli, když my nebudeme, jestli náhodou neskončí i válka na Ukrajině. Ale ukázalo se bohužel, že náma to nebylo. Je to podle všeho pořád Putinem. Nicméně jsme zpátky a pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Volby by vyhrála koalice Spolu. Ze stran vede ANO, stíhané ODS. Ano, většinu našich hlasů si stále rozděluje pravicová liga a Babišova mentální paralympiáda. Za nimi je pouze dnes už prakticky neexistující koalice PirSTAN a SPD. Nikdo další by se do sněmovny nedostal. Čili mimo drobného posílení Spolu od voleb žádná výrazná změna. Ale nebojte, ono se to hezky rozčísne, jak Babišovi dojde, že nadšení pomocí Ukrajině opadá a brojení proti chatám pro Ukrajince je stejně účinné jako brojení proti chatám pro Syřany. Rusko verbuje žoldnéře, nabízí jim 14 000 měsíčně, tvrdí Ukrajinci. Rusové verbují pro svou válku arabské hrdlořezy, zocelené v občanských válkách v Sýrii a Líbii. Čímž se nám krásně uzavírá jeden kruh. Tak dlouho Tomio Okamura a jeho náglovští kámoši ze všech koutů Evropy, placený Rusama, strašili hordami krvežíznivých muslimů, až skutečně muslimové přijdou. A doveze je nám sem jejich miláček a sponzor, Vlady Dady. Lépe to hold dopadnout ani nemohlo. Bez Ruska a Číny vláda zahájí tender na výstavbu nového bloku v Dukovanech. Otázka je, zdali bychom Rusko, které nám ukázalo, jak skvěle se umí starat o jaderné elektrárny na Ukrajině, které ošetřuje s pomocí kobercových náletů, neměli do tendru přece jenom nakonec vrátit. Bavíte se? Jo? Fakt se bavíte? No tak výborně, v tom případě nás sledujte i na MOL TV a odebírejte náš MOL TV kanál. Tady někde to je, kde je spousta placeného obsahu a spousta bonusového materiálu a spousta dalších věcí a spousta skvělých jiných věcí a ještě dalších věcí, než těch věcí, o kterých jsem mluvil. Ale pojďme k tomu, co se bohužel stále děje. Válka na Ukrajině nadále pokračuje. Сьогодні ключове завдання – Маріуполь. Наш гуманітарний вантаж, наша колона у двох годинах від Маріуполя. Всього лише 80 кілометрів. Ми робимо все, щоб здолати опір окупантів. Jediná významná strategická vítězství, kterých se Rusům zatím však podařilo dosáhnout, byla proti civilistům a civilním objektům. A ani to zdaleka nevždy. Na internetu se neustále objevují nové a nové zprávy o tom, jak ukrajinské důchodkyně likvidují vojenské drony technikou metání kompotu. A taky videa nebojácných davů, které protestují v okupovaných oblastech, nehledě na to, že ulice jsou plné okupačních vojáků. A pak jsou tu samozřejmě příběhy o ukrajinských traktoristech kradoucích ruské tanky, ze kterých už je moře populárních mímů. Zkrátka, Ukrajinci se stále drží zuby nehty a svět přitom nevychází z úžasu. Nově se však některé útoky odehrávají nepříjemně blízko území okolních států. Krve prolití už i na západě Ukrajiny. Ruské rakety poprvé dopadly necelých 20 kilometrů od polských hranic. Na základně, která v minulosti hostila i mezinárodní cvičení NATO, zabilo bombardování nejméně 35 lidí a víc než 130 zranilo. Bomby už dopadají kousek od Polska, což částečně vysvětluje, proč jsou Poláci ze všech nejhorlivější Ukrajincům pomáhat. Vědí, že když se to nevybojuje tam, tak se bude bojovat u nich. Nicméně, i v polské pomoci to trošku drhne. Například ve slavné otázce předání polských migů ukrajinské armádě. Poláci je napřed předat nechtěli, i když je k tomu Američané tlačili. Pak prohlásili, že teda dobře, ale že je dovezou na základnu USA v Německu a na Ukrajinu ať letí odtamtud. Načež Američané hluboce polkli a řekli Polákům, ať se na to vykašlou, že to stejně celé bylo blbý nápad. A Ukrajinci nedostali nic.
A Polákům začaly dopadat ruské rakety prakticky za barákem. My jsme natáčeli v těch pohraničních oblastech s lidmi. V pořádku, lidi, Poláci, to se člověku občas splete. S Poláky, pardon, kteří slyšeli i viděli záblesky, důsledky toho ostřelování základny, tam, kde ruské střely zranili 135 vojáků a zabili dalších 35 podle ukrajinské strany, tak tam mířili také zahraniční dobrovolníci, se kterými jsme dnes natáčeli. Oni měli překročit ráno hranici a na tuto zmíněnou základnu se dopravit, ale ten jejich odchod byl tím bombardováním uspíšen. To, co Rusové u polských hranic rozbombardovali, byla základna přijímající cizinecké bojovníky, co jdou bojovat za Ukrajinu. Čímž s touto operací dali najevo svoji opakovanou nelibost. Jinak se jim však stále skutečně nic moc nedaří. A tak zkoušejí, co můžou. Podle některých informací se nyní do konfliktu mimo syrské dobrovolníky snaží zatáhnout i Číňany. Nebo od nich alespoň nafasovat nějaké nové zbraně. Místo těch, které jim počořili ukrajinští farmáři. A do toho se snaží svět přesvědčit, že na Ukrajině vlastně hledají biologické zbraně. A brzy pravděpodobně přijdou i s tím, že tam vznikl covid. Na domácí půdě mezitím ruští policisté hrají s kýmkoliv, kdo alespoň vzdáleně připomíná demonstranta hru Rybičky, rybičky, rybáři jedou. Můžu za aktivista, vlastně. Můžu za aktivista? Za aktivista, konečně. Já prostě chtěl spasit, jak vy думаете, jestli zde prostě сказать dva slova. Mě za to čas арестуют или нет? Вас уже задерживают. С ума сойти. Ano, zatýkání podle Jirky Babici. Když tam nemáš demonstranta se skutečným transparentem, vem alespoň toho, co tam má doslova dvě slova. A když nemáš demonstranta žádného, vem alespoň ženskou, co tam přišla Putina podpořit. Вы снимаете только оппозиционеров, да? Всех снимаю. Всех снимаете. Ну а вот у кого есть другое мнение, вы тоже их снимаете? Конечно, всех снимаю. Ну а тех, кто, например, не выходит на митинги и кто считает, что военная операция, которую развернула наша страна, вы таких снимаете? Да, мы все мнения показываем. Ну вот я тоже хочу высказать тогда свое мнение. Скажите. Меня устраивает то, что... Это шок-контент. Человек пришел сказать, что ее устраивает. A to všechno se děje v evropském velkoměstě, které vypadá takhle. Tváří se jako normální město. A to všechno v roce 2022. K neuvěření. Nicméně situace v Rusku není tak strašlivá jako situace na Ukrajině, které stále akorát dodáváme zbraně a plácání po zádech. Zatímco na polské obavy, co kdyby začaly rakety padat i u nich, padla v USA poměrně zajímavá odpověď. Poradce Bílého domu, pokud Rusko vystřelí na země NATO, odpovíme plnou silou. Čili pakliže by jediná ruská střela dopadla na polské nebo třeba litevské území, NATO aktivuje článek 5 a na Rusko vlétne kombinovanou silou veškerých svých vojsk. Ukrajině však vojensky pomoct nemůže, i když Rusko bombarduje tamní porodnice, jelikož hrozí odpověď s použitím jaderných zbraní. Oproti tomu, kdyby střela spadla do Polska a NATO odpovědělo protiútokem, jaderná válka nehrozí, protože by Putin uznal, že to byla jeho chyba a můžeme mu bez problému rozkopat prdel. Já se obávám, že buď to něco nechápu, anebo tito lidé dostávají strategické briefingy ve formě Leporela. Ale pojďme do Čech. Tady u nás se zatím nestřílí, ale podle spousty lidí ve válce jsme. A já se ptám, kde je ta nejzábavnější část každého vojenského konfliktu? Kde jsou lidové tribunály a McCarthyho seznamy? Proč se nelinčuje?
Teď by tady bylo takových kandidátů. Pracujeme s dvěma vyšetřujícími verzemi. Tou první, to jest původní, že došlo k výbuchu v důsledku neodborné manipulace s výbušným materiálem. И становится все больше похоже, что вся история со сгоревшим оружейным арсеналом все-таки больше внутренняя, предвыборная. No, tak rovnou defenestraci jsem nemyslel, ale určitě přišlo vhod si zase jednou připomenout kauzu Vrbětice. To byl ten moment, kdy mocnost, s kterou jsme momentálně ve stavu studené války, vyhodila na našem území do povětří sklady zbraní a zabila dva lidi. A nikdo si toho nevšiml. To se tak stane. A hádám, že jste na to ještě nezapomněli. Ale na co jste zapomenout mohli, protože něco takového člověku vypadne z hlavy velmi snadno, je fakt, že existoval tenhle pán. Celý můj život je o hledání. Stále někde hledám klíče, mobil, psa nebo nějaká řešení. A stále hledá řešení. Například, jak se oholit, když se nemůže kouknout do zrcadla, protože by propuknul v hysterický pláč. Ano, náš bývalý ministr vnitra. A v době, kdy naši zpravodajci ve spolupráci s našimi spřátelenými rozvědkami celý případ Vrbětic rozpletli. A tady panu ministrovi s charizmatem umělého sladidla dali celý případ na stůl. A přesně v ten moment se stalo tohle. V Hamáčkově kanceláři se v této situaci s místopředsedou vlády setkává šéf vojenské tajné služby Jan Beroun, Hamáčkův tehdejší náměstek, nyní ministr zahraničí Jakub Kulhánek, policejní prezident Jan Švejdar, velvyslanec v Rusku Vítězslav Pivoňka, ředitel civilní rozvědky Marek Šimandl a později večer přichází také nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman. No tak se kluci sešli, aby se na to společně koukli, no, co na tom. Bez tak půlka z nich neumí číst, takže na to nemohli být sami, že jo? Leda by tam padlo. Ještě něco dalšího. Podle webu Seznam zprávy měla z Hamáčkových úst na schůzce zaznít i myšlenka, že by mohl v Moskvě informace o útocích agentů GRU ve Vrběticích využít. Konkrétně měl zvažovat, že vyjedná získání milionu dávek vakcíny Sputnik. Skvělý nápad! Proč něco nenakoupit přímo od mistrů průmyslové chemické výroby? Expert novičokem zabíjeli Rusové častěji, jen se o tom neví. Mimochodem, možná jste o vakcíně Sputnik dlouho neslyšeli. To proto, že není dobrá ani k vytírání podlahy. Sputnik V neprošel v Česku ani přes ruské turisty. Neuznáme jim ho, tvrdí ministerstvo. Což se tenkrát ještě nevědělo, byť každý, kdo měl alespoň dvouciferné IQ a dokázal do Google napsat slovo vakcína, už tak nějak tušil. Přesto se už tehdy nabízela otázka, jak to má vlastně celé fungovat. Rusové nám vyhodí do vzduchu sklad. Hamáček tam přijede a řekne, tak nám dejte vakcínu. Nebo by za to ještě něco přihodil. Třeba, že o celém vyšetřování pomlčíme. Taková linka se samozřejmě Hamáčkovi nelíbila. A tak se hodně zlobil. Já musím říci, že toto je asi nejtěžší okamžik mého života a já mám za sebou relativně dlouhou politickou kariéru. On tam nejel vyměnit za náklad Sputniku, to jsou úplně nesmysly. Kolem víte, co nevadí, pane vicepremiére, že po dvou týdnech jste jediný, kdo říká, že cesta do Moskvy se nikdy neměla odehrát a je jen zastírací manévrem. Já nejsem jediný. Na tom jednání... A kdo to tedy potvrdil? My jsme v tom posledním týdnu už pracovali jenom s tím, kdy tu cestu zrušíme. A dohoda byla, že ji zrušíme v pondělí, kdy měl přijít pan velvyslanec Zmejerský. A to je v podstatě to hlavní. Hamáček tvrdil, že nápad na cestu do Moskvy má zmást nepřítele. Ten se při představě, že Hamáček přijede na návštěvu, asi rozsype strachy a sklady na zbraně nám postaví znovu i s dvěma oživlými mrtvolami. Mimo to začal Hamáček na všechny strany rozhazovat žaloby. Hamáček žaluje Seznam o 10 milionů, žádá omluvu po Pekarové a spol. Což je vtipnější o to víc, že ho to muselo stát spoustu peněz. A ty nejspíš zpátky nedostane. Dámy a pánové, reportéři z redakce Seznamu přinášejí program Hamáčkovy cesty do Moskvy. Ano, ta kamufláž byla tak dokonale připravená, že měl náš tehdejší ministr vnitra i kamuflovaný program.
prvkem kamufláže byl i falešný oběd s falešným šéfem ruského parlamentu. 10 až 11. Jednání s předsedou Státní dumy Ruské federace Vjačeslavem Viktorovičem Volodyjem. Nebo falešná večeře ve falešné restauraci s falešnými zástupci Československé investiční skupiny JNT. A celá ta kamufláž byla tak dokonalá, že tenhle falešný program Hamáček vůbec nikdy neviděl. Říkám, že jsem žádný takovýhle program neviděl ani neschválil, takže na svém stanovisku nemám co měnit. Já nevím, kde jste ho dostala, ale já jsem takový program neschválil, ani jsem ho neviděl. Já se na soud s Hamáčkem na straně žalujících moc těším. Sice pořád nemáme v ruce žádný důkaz, že by Rusku vyloženě nabízel zamlčení celé kauzy Vrbětice a je tak dobré k celé téhle lince zůstat skeptický. Hamáčkova pohádka o kamufláži se ale doslova rozpadla jako Hamáčkova politická kariéra. Počkejte, nikam nechoďte, máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super, tohle taky určitě a tohle taky určitě. No a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat, a to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.